Tak hlavně si to vážím, protože to bylo první kolo po mým zranění, že jsem měsíc zase nehrála, takže ale jednoduchý to nebylo. Nervíky tam taky byly a jsem ráda za to, že jsem to zvládla takhle. Měsíc jsem stála, no a jsem ráda, že zase jako jsem v tréninkovém zápasovém tempu, no a první můj turnaj tady ještě doma, takže super, a diváci byl úplně skvělý, jako vždycky tady a všechno se to sešlo tak hezky, takže jsem ráda. Prasklinku vlastně v chrupavce rameni a zánět jsem tam měla, takže takový jako úplně nepříjemný. Nevěděla jsem vlastně ani na jak dlouho to bude. Tak jako na jednu stranu jsem na to tak celkem zvyklá, že prostě ty zranění mám fakt častý. A na druhou stranu mě to taky prostě už obrusnalo jako takhle. Vždycky jako dobře uhrát a pak zase jako zranění nebo něco, no. Vždycky ty myšlenky jsou všelijaký, ale tak pořád jsem jakoby žebříčkově na tom dobře a pořád jako mě ženou ty grand slamy, co mám před sebou a kvůli tomu vlastně vždycky se snažím ten žebříček tak jako uhrát, že jo, protože člověk vlastně ten top je pak na těch reslamech. A což teď vím, že mám jistý jakoby Paříž hlavní, no a teď vlastně se mi počítá jakýkoliv bod ještě jako další 2-3 týdny, myslím, do Wimbledonu, takže zase udělám maximum pro to, abych vlastně měla i stejný tým Wimbledon, no. Jsem ráda, že jsem se tady dostala, že vlastně takhle po tom zranění, že to je můj první turnaj a první zápas takhle vítězně, ještě vlastně první zápas na Antuce. Takže super, jsem ráda. Jo, bylo tam normálně plno, jako bylo. Jako lidi jsou neuvěřitelní tady. A takže se budu těšit na podporu velkou tak a uvidíme. Zkusím se připravit zase na zítřek a zkoučím to nějak problémem, nějakou taktiku a uvidíme.